Srdečně vás vítám u dalšího vysílání na stránce Detoxikuj život. A dneska jsem si k rozhovoru pozvala Tomáše, frontmana kapely Hodiny, o kterého jste si psali, chtěli jste se o něm dozvědět víc, zaujal vás song jeho kapely, který napsal pro svoji dceru. Takže Tomáši, ahoj. Ahoj. Já tě tady srdečně zdravím. Dobrý den i vám. A začneme hned na úvod. Jak tě napadlo složit song pro tvoji dceru? Jak je stará? Dceři je 5 let. Mm-hmm. Minulý rok nebo koncem minulého roku slavila 5. narozeniny. Mm-hmm. A já jsem vlastně tu myšlenku napsat píseň měl už rok a půl zpátky. Proto jsem nedokázal najít tu správnou chvíli, ten správný moment asi k dokončení. A shodou okolností se to teda povedlo těsně před 5. narozeninama. Tak jsem rád, že jsem to stihla, nemusím čekat do 10. třeba. A dcera slyšela písničku? Slyšela, ale vzhledem k tomu, že jí je 5 let, tak... Má čas jí ocenit. Má čas jí ocenit, kromě toho, že teď na ní tancuje a líbí se jí pro pohyb, tak tu textovou část nebo respektive obsahovou samozřejmě nemůže navnímat ještě. Můžu se tě zeptat, co se v tobě změnilo po narození dcery? Úplně všechno. Já mám pocit, že úplně všechno. A šlo to postupně nebo to bylo hned? Určitě postupně. Říká se, že chlap si tu vazbu získává, ta není vrozená k tomu dítěti, jako žena, která ji nosí, že v tom bříšku. Vnímáš to, že jakoby ten vztah sílí, že nějakým způsobem se vyvíjí, že roste? Absolutně. Absolutně, přesně jak říkáš, celé se to stupňuje a ve chvíli, kdy mám pocit, že už to nejde dál, tak mě to překvapí, protože pořád jde. A až se občas bojím, kam až to může dojít, protože žádný takovýhle citový proces jsem v životě v sobě neměl. A je to něco absolutně neuvěřitelného a vzácného. Je to neporovnatelné s čímkoliv? S čímkoliv, no, jednoznačně. A uvažuješ o dalších dětech do budoucna? Přemýšlel jsi o tom? Určitě jsem o tom přemýšlel. Momentálně jsem tak zaplavený tou láskou s dcery, že se obávám, že tam ještě není úplně dozrálý ten prostor pro další, ale nebráním se tomu. Určitě myslím, že děti jsou podstata toho, proč jsme tady. Úžasný bytosti. Hlavně to nejde tak úplně plánovat, že jo? Čistota. Průzračná čistota. Jo. Chtěla bych se tě zeptat, jestli se ti v životě něco extrémně nepovedlo, jestli jsi něco lidově řečeno podělal. A pokud ano, jestli dovedeš říct co, ale hlavně, co jsi si z toho vzal, co ti to dalo? Těch věcí je strašná spousta, asi jako každý. Já mám takovou blbou vlastnost, že nad vším moc přemýšlím. Mm-hmm. Takže ač asi teďka nenajdu nějakou konkrétní věc, určitě nejvíc mě mrzí křivdy lidem. Případně nebo konflikty s lidma, věci, ty většinou jdou velmi těžko napravit, věci, které jsou obecního charakteru, tak tam se člověk srovnává spíš sám se sebou, anebo je jednodušší tu věc napravit. Každopádně jsem si ze všech svých chyb vzal to, že je dobré nad tím, než člověk udělá nějaký rozhodnutí, nějaký fatální rozhodnutí, tak je dobrý důsledněji nad tím přemýšlet, důsledněji ho vyhodnocovat a nebýt zbrklý. Mm-hmm. To je asi problém, který mě provázel mým mládím. Extrémní mládí, mladý si pořád. Děkuji, je to hezký slyšet. Ještě se tě zeptám, jaký máš vztah chyba? Myslíš si, že lidi chybovat musí? Myslím si, že to je jediná cesta pro posunutí se dál. Mm-hmm. No a řekneš nám o té tvojí chyby nějaký konkrétní. Já bych to... Mně spíš jde o to, aby jako lidi navnímali, co jsi si z toho vzal. Mm-hmm. Protože my často tady v projektu vlastně řešíme to, že situace, která se lidem zdá na první pohled úplně šílená, mm-hmm. a kterou v tu chvíli, kdy ji prožívají, těžko zvládají, mm-hmm. a prostě klesají na to dno, tak když se pak otočí přes rameno zpátky, tak jim přijde neskutečně přínosná. Já se vždycky snažím v tom najít ten přínos. A snažím se, aby ho ti lidé viděli co nejdřív. Aby nemuseli se dlouho v tom plácat. Takže máš něco takového, na co bys si vzpomněl, co ti třeba v tu danou chvíli přišlo bolestný, prostě fakt jako hrozný. A dneska si řekneš, jo, to bylo pro tohle? Určitě. Já mám jakoby dva takové zážitky. Jeden je obecnější, ten si schovám
jako druhý v pořadí. Ten první je týkající se vztahu, nebo vztahu obecně, kdy člověk má nějakou hořkost z rozpadu toho vztahu. Říká se, nikdy jsem do toho neměl chodit, tohle byla zásadní chyba potkat toho člověka, byla zásadní chyba plánovat s ním cokoliv, byla zásadní chyba, vlastně cokoliv jsem v tom vztahu udělal. Na druhou stranu, po odeznění všech těch nemocí, které v člověku zůstanou, tak já jsem třeba došel k závěru, že mě to obrovsky posunulo v poznání sama sebe, ve vnímání hodnot, ve změně žebříčku, ale takže absolutní změně, až jsem se styděl zpětně, jak to, že jsem byl takový hlupák, který měl tu pozici těch hodnot úplně nikdy jinde, než mám teď. A měl jsi pocit, že je správná v tu dobu? Jednoznačně. Přesně tak. A to se vztahuje i k té druhé chybě, kdy jsem se dlouhá léta snažil čímkoliv a absolutně o úspěch. A plno očekávání. Očekávání jsou nejzrádnější věc v životě. Domněnky. Absolutně a devastují ho. A stejně tak tahle chyba mě naučila faktu, že někdy přílišná snaha je na úkor věci. Člověk se přestává soustředit na to gro, na ten střed, vlastně na tu podstatu toho, co třeba miluje, v čem chce být úspěšný, a to je tak strašně limitující, že vám to úplně zaslepí oči. Takže se snažíš nechávat plynout, netlačit. To myslím, že to přichází ale s věkem. A se zkušenostma. To s tím souvisí. To všechno souvisí. Asi v 15 bych to neřekl. Zeptám se tě, kdyby si potkal to svoje 15-letý já, co bys mu poradil? Kdyby si s ním mohl chvilku mluvit, řekl bys mu něco důležitého, co třeba máš pocit, by mohlo tu jeho cestu urychlit k tomu nějakému rozvoji duševnímu? Ať nespěchá. Ať nespěchá, ať cílí, ať se nechá vést srdcem. Ať nespěchá na věci, ať to dělá se s nejlepším svědomím a vědomím a s nepopíráním sama sebe a na lepší rady si počká na svoje 45-letý já. Souhlasíš s tím, že dneska hodně lidí žije cizí životy, že se snaží naplňovat cizí ambice nebo to, co jim někdo doporučí, co od nich čeká a tak dále, a že se úplně odpojí od té svojí podstaty? Ono je to daný do značné míry dobou. Myslím si, že na tom nesou velkou vinu sociální sítě, které prezentují báječný životy všech ostatních a člověk se lehko dostane do momentu, kdy má dojem, že ten jeho proti ostatním stojí úplně za prd. Je nudný, šedivý život. Přesně tak. To, že je to kulisa a ten sociální život se děje vlastně jenom, když svítí červená na kameře a jak zhasne, tak příběhy těch na té druhé straně jsou daleko šedivější než naše. To už je jiná věc. A trvá dlouho přijít na to. A chápu, že pro spoustu lidí, kor těch mladších, to může být velmi ovlivňující a psychicky devastační. Takže jo, souhlasím s tím. A máš pocit, že lidé nosí masky? Že si nasazují masky? Proč si myslí, že to dělají? Ono je to možná jednodušší žít život někoho jiného, vytvářet iluzi. Člověk nemusí totiž pracovat na sobě. Je jednoduchý přijmout identitu někoho jiného a říct, teď plácnu, já jsem Brad Pitt a budu se tak minimálně tvářit, přijmu jeho návyky, protože vlastně nemusím řešit to, co musel řešit ten Brad Pitt, než se do téhle pozice dostal. Spoustu konkurzů, práci na sobě, školu herectví a tak dále. Zkrátka to někdo odpřeje. Celý se to zkracuje. Od toho začátku po fatálním úspěch se to všichni snaží zkrátit, ono to nejde. To se nedá obejít, podle mě teda. Ale jsem stará škola, takže možná, že jo. Já s tím souhlasím, já si myslím, že pokud člověk směřuje k nějakému úspěchu nebo k nějakému vůbec poznání a je v tom jakoby svém flowu de facto, tak musí několikrát spadnout na ústa po cestě a musí se vždycky zvednout a jít dál. A já si myslím trošku, že ten zdroj, nebo tak komplexně to, co nás jakoby pudí, ta naše vize, je o tom, že nás to i zkouší, jestli opravdu je to ta naše cesta, protože pokud já se 30krát zvednu
a pořád dopředu jdu a pořád mě to nutí k tomu jít, tak vím, že to je ta moje cesta, to, za čím chci. Mm-hmm. Ale ve chvíli, kdy ti lidé jakoby naskočí na tu cestu někoho jiného, třeba dělají něco pro rodiče, nebo pro partnera, nebo to je jedno, tak jsem si všimla, že hodně častokrát se děje to, že při prvním karambolu nebo neúspěchu to vzdájí, ono se to jako rozplyne, ono to vyšumí. Právě protože to není ta jejich cesta, no. Není to jejich identita. Oni všechny tyhle karamboly jsou podle mě zkouškou toho, jestli opravdu o to člověk stojí a je ochotný podstoupit složitou cestu za tím svým cílem. Hmm. A obcházení jich je v podstatě ztráta. Byť máme pocit, že se to zrychluje a urychluje, tak vlastně ztrácíme svůj čas, protože tlačíme a věnujeme se věci, která nám není daná. Místo abychom dělali máme. To, co daný máme. To zjištění by bylo daleko jednodušší, si myslím, a rychlejší, pokud bychom šli standardní cestou. Určitě. Ono vůbec, jakoby ten návrat k té jednoduchosti je někdy dobrý, zbytečně hledáme složitost něčem, kde není. Ani to myslím, ale lidi cítí. Myslím, že se k tomu vracíme obecně jako populace. Máš pocit, že tahle doba covidová něčemu přispěla? A čemu? Na mě se zlobí někteří moji kamarádi, když řeknu, že jo. Protože většinou jsou z branže, který to postihlo enormně, zásadně. Hmm. Ale mám pocit, že přispěla jakovýmu, takovýmu přerodu, jakýmu si u nás u všech. A to je možnost soustředit se sama na sebe, na to, co jsme opravdu a kam chceme jít. Protože lidi konečně po dlouhé době měli docela dost času věnovat se věcem, ať už přemýšlení, nebo věcem, které opravdu baví, odpočinout si. Spousta lidí se do té práce, kterou dělala, vlastně ani nechce vrátit, protože přišli na to, že jejich podstata je někde jinde a tak dále. To znamená, mám pocit, že díky covidu jsme všichni mohli zpomalit a mohli jsme si uvědomit sebe. Já s tím naprosto souhlasím. Z mýho pohledu je to transformační věc, nebo jakoby čas, který byl už opravdu potřebný pro spoustu lidí, kteří by se jinak z toho kolotoče nikdy nedostali. Jo, oni byli nuceni z té komfortní zóny udělat krok ven, z té bubliny prostě být, ať už jako je k tomu něco natlačilo, anebo potom ty dopady je k tomu natlačili. A možná to teď ti lidé nevidí, ale myslím si, že při pohledu zpět to uvidí, že tam je obrovský potenciál, přínos dostat se k sobě. Já myslím, že ti lidé, kteří jsou schopni to zaznamenat, tak už to vědí. Tak. A ti, kteří nejsou schopní to zaznamenat, tak to se to nikdy nedozvědí. Takže oni taky k tomu dojdou. Jo, myslíš? Nejsem, spíš to tak jako vnímám z okolí, tak snad je budu tomu věřit. Zeptám se tě za poslední měsíc. Z čeho jsi měl největší radost? Nebo co tě nejvíc potěšilo? Z jakkoliv stráveného času se svojí dcerou. Já díky covidu taky nemůžu hrát. Takže spolu víc. Takže jsme spolu víc a ten čas strávíme velmi intenzivně a je to prostě skvělý. Co podnikáte? Já jsem takový výletní typ. A jste rádi venku? No, obrovský. Hmm. Obrovský. Dcera to má ráda a já jsem za to vděčný, protože bylo by blbý, kdybych já chtěl jít ven a ona to neměla ráda, samozřejmě, že bych ustoupil logicky, ale takhle je to taková symbioza, že vlastně oba dva můžeme dělat to, co nás baví a navíc spolu, což je na to nejpodstatnější. Ale já jsem takový ten typ, který se vrací k věcem, který mě bavili, když jsem byl kluk, takže jsme nakoupili stany a spacáky a nosiče na kola. Jsme na tom stejně ze synem. Neuvěřitelný zážitek. A už lyžuje, malá. Začínáme teďka. Ty dostala lyže, že začínáme a já na to nemám teda nervy. Ale takže ji svěřuju lidem, kteří umí. Teď se to zase omezilo, protože ani ty dětské školičky nefungovaly, tak to odložíme o rok, ale já myslím, že se nic zásadního nestane, když bude lyžovat o rok později. To určitě ne. Chtěla bych se tě zeptat, napadá tě nějaké rčení nebo teze, nějaká myšlenka, která je častá mezi lidma a přitom z tvýho pohledu je to úplná blbost? Já zabrousím zase do té kategorie svojí, to znamená muzikantů, jak jsou obecně v podstatě každý, koho se zeptáš na jeho práci, na jeho umění, tak konstatuje, že je originál.
A je to takový módní hit, být originál, všichni říkají, musíš být originál, musíš být zapamatovatelný, musíš být identifikovatelný. A protože se to furt omílá do těch hlav, tak lidi uvěřili tomu, že já netvrdím, že na tom není část pravdy, ale lidi uvěřili tomu, že to je dogma, že to je to nejzásadnější a proto každý dokola omílá, já jsem originál, já jsem specifický. Co se týče hudby, nikdo nejsme originál, všechno tady už bylo, snažíme se to nějak jinak uchopit, jediný, čím se lišíme, tak jsou jiný zvukové banky, jiný trendy a jiný možnosti, co se týče studijní práce, nebo studiový práce, pardon. Ale všechno už zahráno bylo a ti čtyři pánové, kteří si říkali Beatles, odehráli všechno za nás a my to teďka jenom nějak transformujeme. Takže to myslím, že je velká lež. Do značné míry si to pár těch jedinců uvědomuje, že lže o originalitě, ta větší část si to ani neuvědomuje. Zeptám se ti, co chystáte teď s kapelou Hodiny? Co teď je na pořadu dne a co děláte teď v této době? Hodně natáčíme, hodně píšeme, aby jsme byli připraveni, ono se vlastně nic jiného ani dělat nedá. A hodně se těšíme na to, že budeme moc hrát. Protože živě, pro lidi. Ono se to zdá jako banalita a jako kliše, ale my jsme opravdu zvyklí předávat tu energii a zároveň čerpat z lidí a hrát živý koncerty. To je, aspoň pro mě, je to úplně ta nejzásadnější část na muzice, kterou mám rád, ta dělba. Je to stejné, jako když koupíte malíři nejlepší štětce, plátno, barvy a svážete mu ruce. Je to... Vnímáš to, že to je... Absolutně. Je to fakt... Streamujete hudbu? Nestreamujeme. My jsme z v tomhle... My jsme v tomhle přece jenom už starší. A ne všem trendům v sociálních sítích a té současné komunikace rozumíme a sdílíme nadšení. Takže to neděláme, rádi si počkáme na živý koncerty, s fanouškama směle a čile komunikujeme, to bezesporu snažíme se informovat o tom, co je u nás novýho, ale streamovat koncert nebo nějaké vystoupení úplně minimálně. Možná, že to někdy uděláme, až se budeme jistí, že máme takový obsah, který je pro tenhle způsob komunikace vhodný, ale koncert to asi jen tak nebude. Tomáši, kdybys měl kouzelnou kouli a mohl si se podívat, co budeš dělat za 15 let, chtěl bys to vědět nebo ne? A pokud jo, tak v jaké oblasti? Kdyby mi bylo 15, abych to vědět chtěl. Teď to vědět nechci. Chci to nechat plynout a co přijít má, to přijde. Chci si to zažít tak, jak to zrovna cítím. A počkám si. Třeba mě to překvapí milé, třeba mě to překvapí nemilé. Já věřím tomu, že ta lidská cesta je vesměs pozitivní a že ty negativní věci jsou směřování nebo zkouška. Snažíš se podívat, jako dívat se na svět prospěšně? Snažíš se vidět to dobrý? Snažím. Snažím i bez všechny možný karamboly s lidma se snažím vidět to dobrý na lidech primárně. A myslím si, že to člověku strašně pomůže, strašně to pročistí jeho život, když začne přemýšlet pozitivně. A vím to, protože jsem takhle vždycky nepřemýšlel. A rmoutil jsem se spoustou věcí, kterou se teď nermoutím. A jednu zásadní věc, která se potom stala, když jsem se přestal rmoutit, vůbec nic se nezměnilo. Vůbec nic se nezměnilo, kromě toho, že já mám lepší pocit. Nikdo neumřel, o práci jsem nepřišel, svět není placatější. Není potřeba se tím vůbec nějak jako znečišťovat vnitřně. Na co? Jak odpočíváš? Co je pro tebe podstatný, aby jsi si duševně odpočinul? Aby si dokázal vypnout? Vyhledáváš samotu, nebo medituješ, nebo nevím, máš rád jogu, knížky? Co máš rád? Co ti dělá dobře? Mám rád moc knížky, ale vrátil jsem se k ním po dlouhý době. Nemám moc rád elektronické knížky, mám rád ten papír a vůni. Mám rád samotu, kam si zalezu většinou s knížkou. Ale obecně moc odpočívat neumím. Já jsem se to nějak jako postupem času odnaučil. A velmi těžce se vracím zpátky, byť se o to snažím, aby člověk vypnul tu hlavu. A nejde mi to. Nejde mi to vůbec. Yoga je fantastické. Zkoušel jsi meditovat? Zkoušel.
problém na meditaci, krom toho, že je fantastická, je ten, že si na ní musíš najít čas. Vždycky pravidelně, aby v tu chvíli sám. A to je věc, která se mi třeba u té meditace nedaří. Takže já tyhle věci obdivuju, třeba meditace je fantastická. Já jsem teda velký začátečník, to znamená, že zatím jsem ve fázi soustředění se na dech a tak, což je samo o sobě výborný. Miluju takové věci jako yoga, rád vidím lidi, kteří to umějí, je mi jasný, že člověkem prostupuje klid, že je to nejenom pro fyzično dobrý, ale hlavně pro psychiku. Samozřejmě to nedokážu, byť cvičím, tak tohle jsou pohyby pro mě naprosto neakceptovatelný pro mý tělo. Ale přijde ti jakoby, že se k tomu posouváš, že jakoby hledáš tady tu cestu taky, nejenom v tého myslím celkově. Jako duchovnu přesouvání se. Myslím hlavně jako k nalezení toho vnitřního klidu, jestli vnímáš, že se snažíš se tomu přiblížit, že hledáš ty techniky. Jednoznačně vnímám to jako prioritu, co se mé osobě týče. Myslím si, že to je pro mě další cesta, jít tudy a snažit se o nějaký vnitřní klid a rovnováhu. Nicméně snažím se to nelámat přes koleno, abych si v podstatě tu cestu nezoškodil a abych se nedostal do té fáze, o které jsme před chvíli mluvili, že to tlačení na pilu je někdy kontraproduktivní. Takže snažím se to vnímat a tak jako zlehka postupně. Ano, je to pro mě cesta. Stalo se ti někdy v životě, že jsi pomáhal na vlastní úkol? Že jsi pomáhal vlastně a zapomněl si trošku sám na sebe? Že jsi došel k nějakému energetickému vyhoření nebo že prostě toho bylo příliš? A ještě bych chtěla návaznou otázku, jestli pokud se ti to dělo, si došel ke zjištění, že můžeš někomu pomáhat a vlastně ten člověk to nemusí ani ocenit? To je strašně zajímavý téma obecně. Vlastně jsou dvě fáze nebo dvě kategorie lidí. Podle mě. Prošel jsem si oběma. Jedna kategorie jsou ti lidé, kteří pomáhají s vidinou toho, že budou oceněni vděkem. Což musí být naprosto strašný, ve chvíli se tak nestane. A pak je druhá kategorie lidí, kteří pomáhají bez ohledu na jakékoliv ocenění. Což musí být taky hrozný, protože ten člověk je absolutně, myslím si, že se to děje většině, zneužíván okolím. Lidi si na tohle velmi často zvyknou a jsou schopni toho člověka vysát. Takže kdybych to měl bagatelizovat, tak pomoc není nikdy dobrá věc. Ta se ti nikdy nevyplatí. Ne, dělám si samozřejmě legraci, beru to jako s nadhledem. Ale jak pomoci přistupuješ ty? Mně to přijde jako přirozená věc a lidská, ale má svoje meze a nesmí člověka zásadně limitovat, jakoby, to nechci říct, aby to nevyznělo špatně, nesmí ho limitovat přes nějakou mez, který je schopný tomu investovat nebo do toho investovat. Souhlasil bys si teda s tím, že můžu pomáhat lidem, pokud mám dobře nastavenou osobní hranici? A líp to říct nejde. Ano, takhle ta věta má vypadat. Ještě bych se tě chtěla zeptat, co jsi studoval, co jsi dělal za školu, nebo kam jsi mířil jako mladý kluk? Jsi to poměrně složitý. A hlavně teda, kde jsi se vzal u té hudby? Řekni nám, kde byl ten začátek. Já jsem vlastně v prvopočátku, protože si myslím, že nejsem úplně levej na ruce, navíc mě to strašně baví, tak jsem měl takový sen, že budu vyrábět housle, violončela a obecně hudební nástroje, takovou tu starou technikou, ne lisování z překlišky, ale řezbařina. A tenkrát existovala firma, která se jmenovala tuším Cremona, stejně jako kytary u nás v Čechách, kam bylo velmi těžké se dostat na tuhle práci nebo na vůbec učení se tomhle oboru. Já jsem se přes to snažil. Pak mi někdo poradil, že by bylo fajn, že se to dá obejít, to byla taková rada nade vše, samozřejmě to byla úplná lež, že se to dá obejít nějakou jinou podružnou školou, kterou jsem teda udělal, na do Cremony jsem se nedostal, ve finále jsem teda pokračoval na ekonomickou školu střední, kterou jsem zdárně dostudoval a tím moje vzdělávání skončilo. Nicméně vždycky jsem toho lidoval. Vzdělávání v systému. Tak, přesně tak, přesně tak, tak člověk se vzdělává do smrti. Ale
fakt mě to mrzelo docela, protože bych se po těch 30 letech nebo 25 letech, který ho z toho uběhli, tak je to věc, která by mě stejně bavila pořád a která mě drží. Nicméně nejde to dělat bez vedení, to znamená, abych si vzal v lese kus špalku a vyřezal se na úsled. Ani pro nejšikovnějšího člověka si troufám říct, že není možný. Ale pořád tě to baví pracovat jako... Myslím, že se tím čistí hlava. A asi A zkoušel jsi něco vyrobit sám? Jasně. To já jsem kutil. Takže... Vlastně teď máš dceru, tak bys mohl začít kuchyňkou třeba. Měl dobrý dřevěný. Já jsem udělal dřevěný domek to už máme, takže pak jsme potřebovali postel pro princezny, který vyspala, takže to jsem udělal. Taky. A to jsou jako nádhery. Mě to strašně baví. Strašně mě to baví. Já si u toho odpočinu zároveň vím, že dcera z toho bude mít radost. A možná z toho mám větší radost já než ona. Ve chvíli, kdy to poprvé vidí a jde poprvé v té postýlce spí, já jsem se na něj v noci chodil koukat, jako jestli je to všechno v pořádku a tak. Takže já si tohle fakt strašně užívám. Vůbec tyhle ty procesy. Co z tvýho pohledu je důležitý dětem předat? To je těžký. Jaký jsi jako rodič? Jak vychováváš? Jsi kamarád nebo nastavuješ hranice? Snažím se být průvodce. Snažím se být spíš průvodce, než sekírovat a dogmatizovat povely. A spíš... Dáváš jí teda možnost volby? Rozhodně. Babička, moje maminka říká, že jsem až zbytečně demokratický. Já mám ale pocit, že bych měl dát prostor té duši a v podstatě toho člověka, aby si sám zvolil. A ve chvíli, kdy jsem přesvědčený o tom, že to je špatně, tak mu řeknu pozor, tohle je špatně. Tímhle nikam nedojdeš a je to blbý. Ale jestli to chceš zkusit, zkus to. Zkus. A... Jaký máš pocit teď, když se blíží nástup do školy? No, ale to strašně uteklo rychle. Člověk si říká, jestli jako všechno stihnul si dostatečně užít. Ale já se na to samozřejmě těším a jsem zvědavý na to, co malá, jaký to bude a asi si koupím učebnici rovnic, nerovnic a zlomku a tak dále a začnu se učit, protože samozřejmě... Ale uvažujete o normální škole, není tam možnost nějakého jiného vzdělávání? Netuším. Dcera je velmi šikovná a pohybuje. Ona v podstatě pořád tančí. Tančí. Ale tančí... Každý rodič si myslí, že to jeho dítě je v tom, či ono nejlepší na světě. To je asi přirozená věc. Já se snažím v tomhle tom být racionální, což nedokážu posoudit, do jaký míry jsem. Nicméně myslím, že ona je pro to opravdu nadaná. Že jí to opravdu extrémně jde a je vidět, že i v těch 5 letech přemýšlí nad tou skladbou kroků a nad tou choreografií obecně, co zrovna udělá. Baví to. Neuvěřitelně. Neuvěřitelně, já to blbě můžu soudit, já neumím tančit, jsem úplně poleno na jakýkoliv pohyb, kromě cvičení, takže ani se o to už nesnažím, protože to nemá smysl, zhodnotil jsem to tak, že to nemá smysl, není mi to dáno z hůry, takže to nepokouším, ale Eliška, moje dcera, myslím, velmi talentovaná v tomhle směru a navíc jí to baví, takže bych to rád podporoval. Co by si řekl lidem, kteří nějakým způsobem jsou teď na dně, ať už prožívají jakoukoliv krizi, co ty bys jim řekl, abys jim pomohl, aby si nějakým způsobem nainspiroval k tomu, aby se co nejrychleji dostali z toho pryč? Co pomáhá tobě? Co bys si chtěl slyšet? Já bych asi nedal konkrétní radu. Chtěl bych pro tenhle ten případ bych použil jednu větu od mýho kamaráda, který nás bohužel opustil nedávno. A tu větu řekl na našem asi třetím setkání, kdy jsme se znali díl, věděli jsme o sobě, ale nechodili jsme spolu na pivo. A posledně jsme začali a já jsem se mu tam jednou vylejval srdce z nějakých svých starostí. On to trpělivě poslouchal, což bylo jeho obrovským darem. Musel být vyplněný lidskýma osudama a i těma špatnýma. Přesto to dál do sebe vstřebával bez
pocitu, že ho tím otravuješ. A řekl jednu větu a ta vyslechl mě a říká, a teď si představ. Už použít vulgární slovo? Můžeš. Že i ta tvoje největší sračka, kterou prožíváš, je něčí nedosažitelný cíl. To bylo vymalováno. Já říkám, ono tohle jde aplikovat i opačně, i na tu vděčnost, protože my jsme schopní třeba najít 30 věcí, které nám nejdou, nebo které chceme, kterých nemůžeme dosáhnout, které teď nemáme, ale vůbec nedovedeme pojmenovat to, co máme. To, za co bychom vděční být měli. Já vždycky říkám, vždyť jenom to, že člověk dejchá, chodí, mluví a slyší, je spousta lidí na světě, kteří by to chtěli. Jo, máš spoustu lidí, kteří mají problém. A myslím si, že hodně lidského utrpení je z toho, že lidi nějakým způsobem se zaměřují na to, co jim chybí, zrovna z toho aktuálního pohledu, místo aby se zaměřili na to, co jim nechybí, co mají, co by mohli ocenit, ohodnotit. Přijde mi, že z toho plyne hodně, hodně úzkostí, úplně zbytečných. Jednoznačně, amen. Takže to je jako můj názor a kamarád měl pravdu, takhle to prostě je. Chtěla bych se tě zeptat, cestuješ rád? Velmi. Kde jsi byl? Kde tě to nějak oslovilo? Mě paradoxně oslovují nejvíc ty nejbližší země tady v Evropě. Nemám úplně nejlepší zkušenost, ale není šálkem mé kávy, třeba Amerika, neumím si představit, že bych tam žil. Strávil jsem tam víc času, ale nikdy jsem se nenaladil na lidi. Prostě je to asi mojí mentalitou spíš, že nedokážu ten jejich způsob vyjadřování a chování nějak jako vzít si za vlastní. Mám strašně rád Londýn. Ten úplně miluju vlastně všechno. V Anglii všechno v Londýně je mi velmi blízký. A když se to týká moře, tak extrémně mám rád Řecko a vůbec jakoby příostrovní část. A se díky ta mentalita těch lidí? Ano, oni se totiž umí radovat. Radovat z toho přítomného okamžiku, ano. O kterém se tady mluví spíš jako o kliše, tak oni ho žijou. Přitom ne všichni jsou zrovna na tom ekonomicky nejlíp. Zrovna Řecko si prošlo poměrně martýriem, co se tohohle ohledu týče. I ti chudší, nechci mluvit o těch úplně jako žebrácích a tak, tam chápu, že moc těch momentů radosti nezažívají asi, ale i ti, kteří jsou normálně skromně žijící, tak člověk z nich má pocit, že vyhráli v loterii, že se neženou za tím, co by mohli mít, ale jsou vděční za to, co mají. A to je obrovský rozdíl, myslím si, od nás obecně, od Čechů. Tím nechci nějak jako říkat, že Češi jsou špatní, vůbec ne. Nemám ani rád to přirovnání, že tohle se může stát jenom v Česku. Když se člověk rozhlídne po okolních zemích, tak jsou daleko větší absurdity, které se dějí kolem, jenom je tolik nevidíme jako samozřejmě u nás, tu naší krajinu. Ale myslím, že tohle bychom se, kdybychom se jako Češi naučili radovat se z toho, co máme a že toho máme, měli bychom život šťastnější, měli bychom míň stísněných stavů, míň depresí, míň pocitů zbytečnosti a tak, které jsou fakt lichý. Přesně tak. Tome, jak se teda dala dohromady kapela Hodiny? To se stalo v roce 2001. Byť se to nezdá. Byť lidi nás pod, fanoušci nás pod názvem Hodiny znají od roku 2015. Tam jsme spolu s tou samou partou kluků prošli několika různýma seskupeníma. Buď jsme se rozešli a potkali zase někde jinde. Zkrátka dobře, my se známe fakt jako 20 let. A s Danem, s kytaristou z kapely, se znám 25, takže vzhledem k dílce našich životů je to vlastně většina toho hudebního světa, hudebního života. A jsem rád, že nám to funguje do dneška. Funguje to i lidsky, jste kámoši. Ta kapela je postavená v podstatě primárně na tom, že jsme kamarádi, což skýtá dobrý i zlý věci v sobě. Co bereš jako pozitiva a co bereš jako negativa, když parta kamarádů začne hrát? No, pozitivum zásadně je to, že nemáme v dodávce, který trávíme spoustu času, sluchátka v uších a každý si nečteme svou knihu.
ale každý z nás si vezme něco, na co může zrovna drnkat a zpíváme si Nedvědy nebo Lidovky, nebo prostě bavíme se spolu, zajímají nás naše životy mimo pódium, trávíme spolu čas na zahradě, grillujeme, jsme prostě přátelé, jezdíme spolu na dovolenou, to je fajn, to propojení. To, že ten člověk je můj známý, je částí mě, je fantastický i na té stage. To negativní je, že se je nutný, aby ve všech rozhodnutích byla demokracie, protože se o tom bavíš se svým přítelem, se svým kamarádem a je to něco jiného, než když máš, řekněme, nájemného hráče, nebo prostě jenom někoho dalšího v kapele, který mu řekne, že to budeš hrát takhle, nebo je tady fanda a vezme to za tebe. Já když to jenom bagatelizuju, jakoby. Je to na komunikaci těžší. Určitě. Zeptám se tě, jak vznikl název Hodiny. Mě to evokuje název mýho oblíbeného filmu. Takže by mě zajímalo. To jsem rád. Jestli se na tohle bude dívat můj otec, tak bych rád vypíchl moment, že jsem byl na festivalu v Karlových Varech, kde film Hodiny měl premiéru pro český trh. Jak se ti líbil? Já ten film mám strašně rád, byť je hrozně zamotaný. Vlastně je potřeba se na něj dost soustředit a je malinko, řekněme, depresivní. Nicméně jsem otci tenkrát, což je moře let, popisoval, jak fantastický film to je. Donutil jsem ho se na něj podívat. Do dneška to slyším, že takovou patlaninu v ozovkách v životě neviděl, ten film prostě nenávidí. Já jsem rád, že jsem potkal dalšího člověka, děkuju, který mu se ten film líbí. Ten film má obrovský poselství. Já se to myslím taky. Musí se rozplést. No a... Mám teda ještě jeden, Atlas mraku. Atlas mraku jsem viděl, nemám na něj úplně názor teda. Taky se viděl víckrát. Já mám třeba oblíbený Mulholland Drive, který je v podstatě žánrově podobný, jak člověk si to musí rozplejtat, o co tam vlastně šlo. Mám mezi svými kamarády asi 20 závěrů Mulholland Driveu teda. Každý si je 100% jistý, že ten jeho závěr je ten pravdivý, jak to bylo myšleno. Nicméně, myslím si, že ani jeden z nich nemá pravdu, protože ten můj závěr je správný. Ale není o čem. Ale k tomu názvu Hodiny. My jsme točili první single Stmívání a tehdy jsme ještě neměli ani název. Prostě jsme šli natočit písničku s partou kluků, s kterou jsme chtěli hrát. A Milan Cimfe, který produkoval tu skladbu, který zároveň dělal zvukového inženýra ve studiu, a je to náš teď už velmi dobrý kamarád, tak říká, kluci, už bylo čas udělat něco takového. A my jsme se to vzpomněli potom, když jsme v takovém širším kruhu, kterýho se účastnil Richard Krajčů třeba, který s náma v prvou počátku spolupracoval, tak jsme si na tohle vzpomněli a říkali jsme, hele, čas máme všichni společný a stejně nám ho měří hodiny. Hodiny, český název a bylo vyřešeno. Já bych řekla, že to je povedený název. To jsem rád. Právě, že to je návrat k jednoduchosti a údernosti, že jo? Proč komplikovat? Navíc je to čeština, kterou my máme rádi a rádi s ní pracujeme a v ní pracujeme, takže pro nás taky dobře. Zeptala bych se tě, když takhle vymýšlíte nový songy, nebo prostě co budete dělat dál. Má tam někdo takový to hlavní slovo, nebo fakt se na tom dokážete nějak domluvit všichni? Musí být někdo, ne? Kdo nakonec teda řekne, jestli jo nebo ne, když si třeba úplně, nechci říct, nerozumíte, ale když máte rozdílný názory. Při tvůrčí činnosti nebo obecně? Komplexně, i při tvůrčí činnosti. Já si myslím, že to dělám já asi, že to rozhodující slovo potom mám já. Jsem klukům hrozně věčný za to, že to akceptujou. Protože právě tím, že jsme přátelé, tak je relativně těžký tohle akceptovat a všichni vnímáme tu kapelu jako naše dítě. A máme samozřejmě na mysli její dobro a to, aby to fungovalo a bylo to co nejlepší a fanoušci se bavili a nedělali jsme špatné písničky, které vybočují toho, jak to chceme dělat a co tím chceme říct. Takže jsem rád za tuhle důvěru a jsem jim vděčný, ale odpověď je většinu těchto fatálních rozhodnutí dělám já. Kdy myslíš, Tome, že začnete koncertovat, když to teda ta situace dovolí? Nebo jak jste připravení? My jsme připraveni, jsme připraveni naskočit hned, jsme připraveni už rok. Je to vysilující, to čekání,
ale věřím, že je to pro spoustu jiných profesí stejně náročný a pro spoustu kolegů stejně náročný, takže určitě nechci brečet a stěžovat si. Ono se to jednou stane a budeme zase všichni v pohodě. Jde o to jenom to překlenout. Nikdo hlady neumře. Já vím, že to je blbý, že spousta lidí šetřila a spořila, velmi pracovala na to, aby něco mohla mít a teď vlastně během roku všechny ty úspory přijdou, je to úplně jinak. Jaký máš názor na peníze? Co jsou pro tebe peníze? Svoboda. Možnost. Myslíš si, že peníze rovnají se svoboda, nebo peníze jsou prostředek ke svobodě? Jsou prostředek ke svobodě, tak bych to. Jeden z prostředků ke svobodě. A napadlo tě někdy, že když člověk vnímá peníze jako prostředek ke svobodě, že hodně lidí se dostane do takového jakoby sevření, bych řekla, kdy vlastně, když ve chvíli, kdy ty peníze nějakým způsobem mají a tu svobodu by mohli si užívat nebo prožívat, tak vlastně to nedělají. Jo, a znova tlačej, aby těch peněz bylo víc. No, na ten prostředek, který měl vést k tomu cíli, že jo, ale oni jakoby po té cestě na to zapomenou, úplně se od toho odklonějí a vlastně žijou nesvobodný život pod rouškou svobody. Je zajímavý, máš v tomhle pravdu, napadlo mě to. Stačí, abych si vzpomněl třeba na svoje prarodiče, kteří celý život pracovali, ty možnosti neměli takový, jako my máme dneska, kdy lidi můžou podnikat a můžou se snažit zdokonalovat svoje umění nebo svoje nadání a návaznosti na to vydělávat třeba peníze. Prostě pracovali, chodili do zaměstnání, chodili 50 let do zaměstnání, většina z nich chodila, když to bylo, jako když se něco stalo, tak chodili maximálně do dvou. To byly generace našich prarodičů. Moji vrstevníci doteďka navštívili běžně 8 až 10 zaměstnání. Prostě lidi mají tendenci střídat, nevěnovat se principiálně jedné věci, nevěřit v ní a tak. K čemu se chci dostat? Moji prarodiče nebyli nikdy bohatí lidé. Nějak extrémně, prostě žili normální život. Ale nikdy jsem neměl z nich pocit, že by vnímali jakýkoliv nedostatek, že by byli nespokojení s čímkoliv, byť určitě měli větší důvod si to myslet oproti třeba nám. To je všechno v hlavě, to mentalitou, je to osobností. Ty osobnosti se z nás ztrácejí. Přestáváme věřit tomu, co jsme. Spousta impulzů nám tu víru bere, já to chápu. Že lidi jsou zlomitelní, jsou ovlivnitelní a když se podíváš na média, sociální nebo televize, tak v podstatě ze 100%, který na nás chrlejí, tak 70 je negativních a z těch 100% obecně jsou tak 15-20% pravda. Že to znamená suma sumárum, 80% toho, co konzumujeme, je negativní lež. Stačí. Stačí. Dobrá, já myslím, že to byl i hezký závěr. Negativní, ale to k tomu patří. Já myslím, že není negativní, že to je právě o tom, aby ti lidé rozlišili za A, co je pravda, a za B, na co se zaměřit. A to je ta cesta. Tak, souhlasím. Chceš něco posluchačům říct? Chceš jim něco vzkázat? Já myslím, že asi nejsem v roli kazatele, nicméně spíš jsem chtěl povzbudit. Držte se, všechno zvládneme, myslete pozitivně, protože to dobrý teprve přijde, nebo to nejlepší teprve přijde. A i když si myslíte, že prožíváte špatný období, věřte, že může být daleko horší. Mějte se prima. Takže já ti moc děkuju za rozhovor. Já děkuju tobě za pozvání. Bylo to a myslím, že se zase uvidíme. Doufám, se krásně. Mějte se krásně. Změňte svůj život právě teď. www.detoxikujživot.cz